do píče, vole, co to bude? Tisícovka, vole. Ty vole, tak já ti dám na půlku potom. To je jedno. A jdem spolu, tak to nějak pořešíme, vole. Ježišmarja. Dobrá paní. Vyfotil jsi to plně, to pošli mailem, vole. Já si nahrávám, vole. Jo. No. A dva body, no. Piča, vole.